Kde ji vůbec máte? Ve vrátnici. Hlídají tam Pitras. Tady jméno, adresa, bydliště a hůlkovým písmem. No jo, prosím tě, neblbni. Víš, kdo ta paní je? Naše nová mzdová účetní, čoveče. To mi nic neříká. Předpis je předpis. Pragoko, vrátnice. Pitras? Pitras. Jo, takovej by tady byl. Až tady telefon. Haló, kam pak, pane? Haló? Pitras? No prosím, u telefonu. Kdo volá? Já vás špatně slyším. No co říkáte? Haló? Mluvte hlasitěji, neslyším. Čeho? Pardon, jenom takový malý dotázeček. To bude hned. Pojďte kousek stranou. Fogl. Druh pospol, náborové oddělení. Vy radíte být paní Košková mzdová účetní z Radotína, že? No, to teda jsem. Po co vám jde? Podívejte se. Nešla byste radši pracovat k nám? Platové zařazení. Římská dvě, maximální prémie, náborový příspěvek, 1500 a možnost sauny přímo na pracovišti. Tohle vám tady asi nabídli, že? No teda ne. Takže? Tak. Já to tedy beru, šéfe. Fajn, ale ho ne, venku máme vůz. Haló, že co? Hergot, já vám vůbec nerozumím. Říkáte na koho? Na kopito. Ale nedokopete to do kopita. Víte? Nevíte? Ani stroč skr? Ne? No nevadí. Děkuju vám. Pryč, klofnul nám i před nosem. Kdo? Fogl, z Drupospolu. Já ho poznal. Mizeru. No, a jsme v rejži.